Ok, tak čau lidi, dneska jdeme hrát Among Us. Ne, červená barva je zabraná. Tak já se beru oranžovou. Oranžádu, seber se. Nice. Ne. Ok, co jsem? Ak jsem impostor. Prosím. Ne. To je jedno. Aspoň to bude ok. Já se budu držet radši u toho, u emergency. Ne. Tady tři lidi drží. Takže někdo z nich tady je impostor. Nice. Super. Jip, jip. Tak ten pocit jenom, že kolem mě prošel impostor. A já. Nic se nestalo. Druga tásky. Au. Impostor. Je to impostor? Asi fejkuje task. Což tam není žádný task. To nevadí. 3, 2, 1. Task hotový. Yippie. A hour later. Kamera. Čau kamera. Yippie. Kdo chcíp? Aha, žlutej. Who is the impostor? Nice. Nevím. Já? Ne, nejsem ten prvnit. Skipujem? Ne, neskipujem. Ne. Třeba, nevím. Červenej. Hop, je to. Tak ho, o hodinu později. Ne. To se nepovedlo. Jasně na mě někdo bude hlasovat, tak já se... nic, vůbec nic. Tak kdy už to? A jo, vlastně za 7 sekund. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tmavě modré je pryč. Tak co byl? Byl to sus nebo crewmate? Aha, takže to byl crewmate. To nevadí. Ok, tak dobrý den. Dobrý den, lidi. Já chci být dvakrát barevný. Ok, už se podařilo. Hej, ten zlatý týpek. Proč mám u sebe nůž? A jo, vlastně to jsem si nastavil před 1000 sekundama. Já jdu taskit. Já nemám tablet, mám telefon. A to je jedno. Kdo dal emergency? Toho budu hlasovat. Nějaký sik video pp. Tak to se mě líbí. Nějaký sik video pp. Ok. Já hned nad ním. Ten zelenáč. Mě bude hlasovat hodně lidí. Doufám, že ne. Ale myslím si to. Já jsem chtěl udělat task a ten týpek tam hodil emergency. Tak to jsem flákanec. Ok, za 19 sekund to skončí. Ok, tak budeme čekat 12 tisíc hodin. O hodinu? Pozkej. O 20 tisíc hodin. Ok, tak 6, 5. Reálně na mě dva lidi hlasovali. Ale hlavně, že jeden z nich toto... nic. Vůbec nic. Že mě na to nahlasoval. Ok. Tak jo, budeme hrát. Nevím. Jediné kolo. Ináč je po mně. Bam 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 bam. Ba ba bam. Pam pam. Ok. Nikdo nevyhodil oxygen, ale to mám vědět. To je jedno, já budu to čekat. A jestli někdo vyhodí ten reaktor. Nebo jak to má dala. Pomoc! Vrah! To je impostor. Ne, ne. Čau impostor, já ti jdu hlasovat. Já jdu emergency. Já budu čekat u ventky. A se tam vyskočí impostor i sas. A. Proč běží na místě? On běžel na místě. Viděli jste, doufám. Ahoj. Ahoj. Kdo? Zase proč fialovej?
fialovej byl jednou můj kámoš. Byla spíš má holčičí jméno. Ale to bylo jednou, když jsem měl první účet na Robloxu, když si mě ta fialová dala do friendu. A to jsme se seznámili v Piggy, jo. Že jsem ji nechal utéct. Kdo už sejmul? Tento týpek. Paj. Šedáček. Tak co zbíl? No vylej už do vesmíru. Tak aha. Tak já se bojím. Ještě dva impostoři. Právě jsem si dělal srandu. Na toho jsem chtěl hlasovat, ale ten pracháč byl impostor. Tak uvidíme se u dalšího videa z Robloxe. Tak čau. Au. Právě jsem si zlomil hlavu. Tak čau.